Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část druhá. Středa 21. listopadu. První nápor obhajoby. Obžalovaní přišli k druhému dnu procesu zřejmě dobře naladěni. Přicházeli na svá místa ve skupinách po třech, tak, jak se vezli ve zdviži. Zdravili se podáváním rukou a úsměvy. Zřejmě na něco příjemného čekali. Dočkali se. Jejich naděje však byly brzo zklamány. Obhajoba vystoupila kolektivně, aby zahladila dojem způsobený čtením žaloby. Žádala, aby soud opatřil od mezinárodně uznaných odborníků posudek o právním základu procesu. V odůvodnění návrhu ukázala obhajoba, jakou základní linii zvolila. Máte pravdu, říká obhajoba soudu. Nejen přímí viníci mají být trestáni, ale i ti, kteří vyvolali a připravili nespravedlivou válku. Lidskost žádá, aby se tato myšlenka stala platným mezinárodním právem. Ale není to ještě právem. Obžalovaní neporušili mezinárodní zákon, protože žádný takový neexistoval v době, kdy žalované činy byly prováděny. Žalobou je porušeno platné mezinárodní právo a opuštěna všeobecně uznávaná zásada moderního trestního práva. Obhajoba je ochotna spolupracovat se soudem, aby se zjistilo, co se stalo, a aby mohli být potrestáni všichni ti, kteří v budoucnu vyvolají nespravedlivou válku. Dnešní obžalovaní však podle práva odsouzení být nemohou. Kromě toho podala obhajoba námitky proti složení soudu, vytýkajíc mu, že se skládá jen ze zástupců vítězných států. Předseda soudu odmítl námitky proti složení soudu a jeho kompetenci poukazem na třetí článek charty, podle něhož soud ani žádný z jeho členů nemohou být odmítnuti. Pokud obsahuje návrh obhajoby jiné námitky, může je obhajoba přednést v jiných stádiích procesu. Podle 24. článku charty budou nyní dotazováni obžalovaní, zda se cítí vinnými či ne. Ještě se tu pokusila obhajoba zdržet jednání. Podařilo se jí to ale jenom na 15 minut. Stěžovala si, že se nemohla se svými klienty poradit o tom, jak odpovědět na otázku, zda se cítí vinnými, a že sami obhájci nevědí, jakým způsobem mohou obžalovaní odpovědět. Soudce řekl, že průběhem přelíčení nemohou obhájci být v jiném styku s obžalovanými než ve styku písemném. Pokud jde o poradu, jak mají obžalovaní odpovědět, soudí sice předseda, že 30 dnů, kdy měli obžalovaní žalobu v ruce, je dostatečná doba k rozhodnutí, zda odpovědět, cítím se vinen, anebo necítím se vinen, ale že povoluje přece 15 minut přestávky k poradě. Všichni byli nevinní. Před lavici obžalovaných uprostřed byl postaven mikrofon. Obžalovaní byli vyvoláváni předsedou jmény, přistupovali k mikrofonu a odpovídali záporně na otázku povinně podle svého temperamentu. Klidně, vážně, rozčileně, rozhorleně, pohrdlivě, uraženě, vstekle nebo vášnivě. Když byl vyvolán Göring, hrnul se k mikrofonu s popsaným půlarchem papíru a začal. Než odpovím na otázku slavného soudu, jsem-li vinen či ne, předseda řekl. Řekl jsem již, že obžalovaní nejsou oprávněni činit prohlášení. Musíte odpovědět jen, zda se cítíte vinen nebo ne. Göring, prohlašuji, že nejsem vinen ve smyslu obžaloby.
přece nadále Rudolf Hess. Hess odpovídá, ne, předseda, to bude zapsáno jako necítí se vinen. V sále se ozval smích. Bude-li tu nějaký neklid, budou ti, kteří jej způsobí, nuceni opustit síň, řekl předseda. Formule, na níž se dohodli obžalovaní s obhájci, zněla tak, jak ji řekl Göring. Odpověděl tak ještě Ribbentrop, Keitel, Rosenberg, Schirach, zkráceně i Frank, Frick, Streicher, Funk, Dönitz, Räder, Seyss-Inquart a Fritzsche. Schacht se necítí vinen v žádném směru. Saukl před Bohem, světem a svým národem. Jodl před Bohem, svým svědomím a národem mám čisté svědomí v tom, co jsem udělal, neb musel udělat. Neurath odpověděl uhrazeně. Odpovídám na tuto otázku negativně. Jako, jakmile poslední obžalovaný odpověděl, povstal zase Göring na svém místě a chystal se číst prohlášení. Zřejmě za všechny obžalované. Předseda jej znovu poučil, že není oprávněn, aby oslovil soud, ledaby tak učinil prostřednictvím svého obhájce. Teď má slovo hlavní prokurátor Spojených států severoamerických Jackson. Pronáší velkou řeč. Je otevřený, upřímný, jasný. Všechny jeho vývody nesou pečet vědomí, že mluví za všechny, kteří spáchanými zločiny trpěli, a za všechny, kteří se nedožili této chvíle. Rukopis Jacksonovy řeči zaplňuje 60 stran. Důkazy o své vině podají obžalovaní sami svými dokumenty, jež pečlivě seřazovali a uschovávali. Filmy, jež sami o sobě dali natočit. Zvukovými pásy, jež sami dali pořídit a jež budou soudu předvedeny. Téměř bez hnutí poslouchali obžalovaní. Jenom Frank se občas směje. A to i ve chvíli, kdy je líčeno bezohledné vyhlazení varšavských Židů. Ne, proti takovým obviněním a takovým důkazům nelze odpovídat advokátskými kličkami. Jen občas se Jackson obrátí k lavici obžalovaných. Na jednom místě Papen kývá souhlas. To, když Jackson říká, že demokratické státy nepomáhaly dostatečně Výmarské republice. Žádná jiná chyba, žádná německá chyba jej nepohnula k souhlasnému projevu. Obžalovaní se necítí vini. Jsou tím, co o nich říká Jackson. Jsou představiteli temných živlů, živými symboly rasové nenávisti, terorismu, násilí, arogance a krutého zneužívání moci. Jsou symboly zuřivého nacionalismu a militarismu, intrikářství a válkychtivosti. Každá schovývavost k nim by byla povzbuzením těch sil, které jsou spojeny s jejich jmény. Civilizace si nemůže dovolit kompromis s těmito zlými silami. Nemůže s těmito muži jednat mírně nebo nerozhodně. Robert H. Jackson pronáší řeč. Zahajovací prohlášení hlavního amerického prokurátora a současně hlavního činitele v přípravě, uskutečnění a organizaci tohoto procesu Roberta H. Jacksona bylo řečí, již lze nazvat velikou. Řekl. Největší poctou, kterou kdy moc vzdala rozumu, se nazývá Jackson, rozhodnutí čtyř mocností, opojených vítězstvím a rozlícených ranami, zarazit rukou pomsty a dobrovolně vydat své zajaté nepřátele soudu spravedlnosti. Tento soud je výsledkem úsilí, aby mezinárodní právo bylo sto bránit lidstvo proti největšímu nebezpečí našich dnů, útočné válce.
Zákon se nemůže uspokojit jen potrestáním malých zločinů, spáchaných malými lidmi. Musí zasáhnout také osoby, které si přivlastnili ohromnou moc a užili ji k rozpoutání zla, jež nenechalo na celém světě ani jeden domov nedotčený. Takové velikosti je pře, kterou Spojené státy předkládají tomuto soudu. Před necelými 8 měsíci byla tato soudní budova nepřátelskou pevností v rukou vojáků SS. Téměř všechny dokumenty a všichni svědci byli ještě v nepřátelských rukou. Obžalovaní byli na svobodě. Konec války a zajetí těchto obžalovaných postavilo spojence před otázku, zda vysocí činitelé nesou právní odpovědnost za to, co bylo spácháno. Mají být zločiny zapomenuty nebo pomstěny v krvi. Tento soud a charta jsou odpovědí na tuto otázku. Mezinárodní vojenský soud je prvním soudem, který musí překonat zmatek mnohých jazyků a křížení se různých pojetí práva a soudního řízení, aby dospěl k jednotnému rozsudku. Úkol je veliký a bude vyžadovat trpělivosti a dobré vůle nás všech. Mezinárody, které se spojily, aby vznesly obžalobu, jsou pravděpodobně Spojené státy severoamerické, protože utrpěly nejméně škod, nejméně vedeny snahou po pomstě. Naše americká města nebyla bombardována ve dne, v noci, letadly a roboty. Naše chrámy nebyly obráceny v trosky. Domovy našich občanů jim nebyly rozbořeny nad hlavami. Hrozba nacistické agrese, kromě pro vojáky, byla méně osobní a bezprostřední než pro evropské národy. Ale jestliže Spojené státy severoamerické nejsou první v hněvu, nejsou jistě na druhém místě v odhodlání, aby síly práva a řádu byly dostatečné pro zvládnutí takové mezinárodní zvůle, již před tímto soudem žalujeme. Všechny moderní války se nakonec stávají světovými. Žádný velký národ nemůže zůstávat stranou. A jestliže nemůžeme stát stranou, je naší jedinou nadějí, že těm válkám zabráníme. Nestačí jen soudní rozhodnutí, aby zabránil válce. Soud jde vždycky až za činem. Války jsou podnikány jen za předpokladu a důvěry, že budou vítězné. Proto potrestání osobní, jež by bylo provedeno v případě války prohrané, by nestačilo k odstrašení před započetím války, v níž by její osnovovatelé předpokládali možnost porážky za mizivou. Ale rozhodujícím krokem k tomu, aby nebylo periodických válek, jež jsou nutné, nevládne-li v mezinárodním životě zákon, je učinit státníky odpovědnými před zákonem. Tohoto zákona je užito proti německým útočníkům. Ale tento zákon je určen a má-li sloužit svému účelu, musí být určen k tomu, aby soudil a odsoudil agresi, i když je páchána jinými národy, i když se jí dopustí národy, jež jsou nyní žalobci. Tento zákon může odstranit a potírat tyranství uvnitř států a útoky vládnoucích proti právům občanstva, bude-li platit pro všechny lidi. Tento proces představuje usilovnou snahu lidstva, aby síly zákona bylo použito proti státníkům, kteří užili své státní moci k útoku na základy světového míru a k útoku na práva sousedů. Užitečnost tohoto úsilí o spravedlnost nemůže být hodnocena sama o sobě. Tento proces je součástí velikého úsilí zabezpečit mír. Jedním krokem je Organizace spojených národů, která se snaží o jednotné politické akce k zabránění válkám a jednotné vojenské akce směřující k tomu, aby stát,
který válku přece jen začne, jí prohrál. Charta tohoto soudu a samotný proces, doplňující Kellogg-Briandův pakt, je krokem ve stejném směru. Je to právní akce, zabezpečující, že ten, kdo válku začal, zaplatí za ní osobně. Před vámi stojí obžalovaní a žalobci. Ani ta, ani ona skupina o sobě nespůsobila, že je jejich předložena tomuto soudu. Nad těmito jednotlivci jsou bezejmenné a neosobní síly, jichž zápolení napsalo velkou část historie. Je na vás, abyste silou zákona zatlačili tu nebo onu sílu na dobu nejméně jedné generace. Které jsou to síly, stojící před vámi proti sobě? Žádná schovývavost nemůže zastřít skutečnost, že síly, které jsou představovány obžalovanými, síly, které by jejich osvobozením získaly, síly, s nimiž se obžalovaní stotožnili a jejich zločiny prováděli, jsou nejtemnější a nejhrozivnější společenské síly. Diktátorství, zlovolnost a pudovost, militarismus a bezzákonnost. Podle jejich ovoce je dobře známe. Jejich činy zalili svět krví a zatlačili civilizaci zpět o století. Podrobili své evropské sousedy všem urážkám a utrpení, všemu kořistění a omezení, jež si vůbec může nestoudnost, krutost a chamtivost vymyslet. Přivedli německý národ na nejnižší stupeň ubohosti, z něhož není brzkého vysvobození. Rozdmíchali nenávist a probudili násilí ve všech světadílech. To stojí bok po boku na lavici obžalovaných s těmito vězni. A civilizace je tu pravým a skutečným žalobcem. Civilizace ve všech našich státech dále bojující je stále ještě nedokonalá. Nevynášíme se, že Spojené státy nebo některá jiná země odstranili všechny podmínky, které z německého národa učinili lehkou kořist zaslepování a zastrašování nacistických spiklenců. Ale civilizace tu ukazuje na hrozný proud agresí a zločinů, na vysátí tělesných sil a vyčerpání všech zdrojů, na zničení všeho, co bylo krásné a světu užitečné, a ukazuje také na to, že pro budoucnost jsou ničivé možnosti ještě větší. V troskách tohoto starobylého a krásného města, pod nimiž leží zasypáno ještě mnoho bezejmenných obyvatelů, není nutno dokazovat, že začít a vést útočnou válku je mravně nejhorší zločin. Jedinou nadějí těchto obžalovaných je, že mezinárodní právo tak pokulhává za mravním smyslem lidstva, že čin, který je zločinem podle mravních měřítek, je před zákonem činem nevinným. Protestujeme tady proti takovému názoru. Civilizace se táže, zda skutečně je zákon tak pozadu, že je naprosto bezmocen, aby odsoudil tak veliké zločiny spáchané muži tak vysokých postavení. Civilizace neočekává od tohoto soudu, že znemožní války, ale očekává, že váš rozsudek postaví všechny síly mezinárodního práva, jeho nařízení, zákazy a sankce na stranu míru tak, aby muži a ženy dobré vůle na celém světě žili svobodně pod ochranou zákona. Nepříjemné tituly. Téměř 6 hodin byla čtena obžaloba a 5 hodin mluvil americký žalobce Jackson před Mezinárodním vojenským soudem v naplněné soudní síni v Paláci spravedlnosti. Obžalovaní obžalobu znali. Měli ji 30 dnů v ruce. Prohovořili ji se svými obhájci. Měli možnost, jak řekl předseda soudu,
při zahájení procesu obříct, opřít svoji obhajovu o dokumenty, které jim příslušné úřady a komise dali na jejich žádost k dispozici. Přišli k soudu dohodnuti, že zachovají to, čemu se ve slušné společnosti říká důstojnost. Přišli slušně oblečení, vymytí a vyholení až na hese a snažili se neukázat, působí-li na ně slova obžaloby či nikoliv. Je to však přece jen něco jiného pročítat obžalobu v celé věznice a slyšet ji před množstvím lidí, jimž vyčítané zločiny tolik ublížily a kteří, naplněni spravedlivým hněvem, spojenými silami rozdrtili celou tu umělou a nestvůrnou nacistickou stavbu. Každý z obžalovaných vypadl alespoň na chvíli z povýšené role, již chtěl po dobu procesu hrát. Göring byl první. Zpočátku si prohlížel se zájmem policisty, obecenstvo, obhájce, žalobce i soudce. Jakmile se však čtení přiblížilo odstavci, o němž věděl, že v něm bude jako první význačně jmenován, přešel z čilého zájmu do strnulé pózy, opřel si hlavu o ruku jako zadumaný posluchač hudby a snažil se zůstat bez hnutí. Hlavu si opřel, když žaloba pravila. Nacističtí spiklenci uvězňovali osoby bez soudního řízení, drželi je v ochranné vazbě a koncentračních táborech a podrobovali je perzekuci, ponížení, olupování, mučení a vraždění. Tyto koncentrační tábory byly zřízeny na začátku roku 1933 pod vedením obžalovaného Göringa. Ještě nebylo vysloveno jeho jméno, když Göringova póza povolila. Strhl ruku z brady a naklonil se kupředu. Teprve, když obžaloba přešla téma Göring a gestapo, opřel se Göring o pažení přehrady, dělící jej o občanů svobodných a v jeho případě od sovětských žalobců v uniformách. A ještě jednou vypadl ze své role předstírající klid. A bylo to, když byla čtena příloha A, v níž na několika řádcích byly vyjmenovány jeho tituly a funkce, z nichž každý znamená trestní odpovědnost nejen za vlastní činy, ale za všechny činy spáchané kýmkoliv z podřízených. Každá jeho funkce, o něž tolik dbal, může znamenat trest smrti. Člen nacistické strany, nejvyšší vůdce SA, generál SS, člen říšského sněmu, pruský ministr vnitra, šéf pruské policie a pruského gestapa, šéf pruské státní rady, pověřenec pro čtyřletý hospodářský plán, říšský ministr letectva, vrchní velitel letectva, předseda rady ministrů pro obranu říše, člen tajného kabinetu, vedoucí Göringova průmyslového kombinátu, ustanovený nástupce Hitlerů. Göring zřejmě tyto tituly nemá už rád, posedává. Těká očima, pohybuje rukama a dostává se do staré pozice, když se seznam titulů týká Ribbentropa, odděleného od něho jenom hesem. Čtvrtek, 22. listopadu. Jak byly opatřeny dokumenty? Třetí den procesu nebyli obžalovaní zahrnováni výpočtem svých zločinů a jejich obětí. Obžaloba Spojených států severoamerických po přesvědčujícím projevu svého hlavního prokurátora Jacksona přichází s věcmi technickými. Plukovník Story vykládá soudu o způsobu, jímž byly opatřeny dokumenty. Ke každé americké armádě postupující v Německu byl přidělen odborný personál, jehož úkolem bylo zmocnit se a uschovat informace o nepříteli. Němci si vedli dokonalé a podrobné zápisy. Ty byly nalezeny u velitelství armád, ve vládních budovách a na jiných místech. K
Ke konci vakuum nalézány v solných dolech, zakopány v zemi, za falešnými zdemi a na mnoha jiných místech, o nichž se Němci domnívali, že jsou bezpečná. Tak například osobní korespondence Rosenbergova a jeho deníky, včetně korespondence Národně socialistické strany, byly nalezeny za dvojitou stěnou zámku v jižním Bavorsku. Archiv Luftwaffe byl nalezen na mnohých místech Bavorských Alp a většina tohoto materiálu byla shromážděna armádou v Berchtesgádenu. Jakmile se armáda zmocnila dokumentů, dala je i hned střežit a shromáždila je ve střediscích. Dokumenty byly často tak početné, že bylo třeba celých konvojů aut, aby je dopravili do těchto středisek. Poté byl materiál očíslován, katalogizován a američtí odborníci, hovořící německy, dokumenty hodnotili, analyzovali, prozkoumali a navrhli, které z nich mají být odděleni pro důkaz proti válečním viníkům. Doslovně celé stovky tun dokumentů byly ohodnoceny a vybrané dopraveny do Norimberka. U každého dokumentu je vylíčen způsob, jak byl nalezen a poznamenána informace dokazující jejich pravost. Dokumenty byly pak rozděleny ve skupinách podle způsobu ukořistění, opatřeny čísly a písmeny podle skupin. Originál již nebyl dán z ruky. Každý dokument byl ofotografován a předkladateli dán snímek dokumentu. Podobným způsobem postupovala britská armáda na území jí obsazené. Do Paláce spravedlnosti v Norimberku bylo dopraveno na 2500 dokumentů. Několik set z nich bude soudu předloženo na důkaz tvrzení žaloby. Plukovník Story navrhl pak metodu, jak bude obžaloba dokumenty předkládat. Soud výslovně a obhajoba mlčky vyslovili souhlas s navrhovaným postupem. Diagramy a obrazce. Protože Spojené státy severoamerické jsou odpovědny za onu část žaloby, jež se zabývá příčinami a původním spiknutím, je základ její velmi široký. Kreslí proto složitý obraz vzniku nacistické strany, vývoj jejího programu směřujícího k ovládnutí Německa, vývoj vlády Německa, zvládnutí organizací, přípravu hospodářství na úkoly totální války. A tak vidíme v soudní síni diagramy, mapy a obrazce, které zdánlivě nesouvisí s obžalovou. Slyšíme podrobné výklady o organizaci nacistické strany, jejím bezohledném pronikání, zmocnění se vlády a využívání této moci. Podrobný výklad vyvolává často u obžalovaných úsměšek. Zejména Keitel a Jodl se vysmívají, že žaloba vykládá takové samozřejmosti a hledají nějakou chybu ve slovech prokurátora Albrechta a diagramech. Neuvědomují si, jak podrobně žaloba sleduje vývoj každé organizace a skupiny. Tak podrobně, aby bezpečně zjistila, kdy strana přestává být stranou, to jest orgánem veřejného mínění, prostředkem k výkonu občanských práv a k veřejné správě a stává se pánem státu. Jak vládla od roku 1933, nápadně rychle dostávala rysy vlastní uličním rváčům, nacistickým, a jak nabývá povahy, pro niž je teď žalována. Dospěv k bodu, kdy byli z nacistické vlády vymíceni všichni, kdož nebyli členy strany, obrací se prokurátor k klavici obžalovaných. Ani Neurath, Schacht, Röder neměli dost charakteru, aby odmítli vstoupit do nacistické strany, když její členství bylo podmínkou setrvání ve vládě. Major Welles předkládá dokumenty o úmyslech nacistické strany, o jejím nástupu k moci
a získání kontroly celého Německa za účelem přípravy na útočnou válku. Líčí, co se stalo v Německu před druhou světovou válkou. Spiknutí mělo otevřeně přiznávané a obecně známé cíle. Liší se od každého spiknutí, jež kdy bylo probíráno před soudem. Nejen proto, že zahrnovalo gigantický počet lidí zapletených a zasažených tímto spiknutím, nejen proto, že bylo ohromné a tak odvážné, ale hlavně proto, že tito spiklenci, na rozdíl od jiných, často chvástavě ohlašovali celému světu, co hodlají učinit dříve, než to vůbec udělali. K ilustraci uvádí major Welles Hitlerův výrok z 30. ledna 1941. Mým programem bylo zrušit Versajskou smlouvu. Je to nesmysl, jestliže dnes svět předstírá, že jsem tento svůj program neohlásil dříve než v roce 1933, nebo 35, nebo 37. Místo poslouchání bláznivého žvanění emigrantů měli být tito páni moudřejší a číst to, co jsem tisíckrát napsal. Žádný člověk dosud neřekl nebo nenapsal častěji než já, co hodlá učinit. Znovu a znovu jsem psal ta slova zrušení Versajské smlouvy. Sovětští spisovatelé v Norimberce. Čtyři národy jsou žalobci v norimberském procesu, ale vnějškově jsou v převaze Američané. Předně jsou na své půdě. Norimberg leží v jejich pásmu. Za druhé jsou hostiteli všech. A konečně jsou hlavními organizátory. Potřebujete dopravní prostředek? Opatří jej Američané. Chcete se ubytovat? Tiskový tábor i Grand Hotel vedou Američané. Chcete se najíst? Dostanete vybranou stravu z amerických zásob. Chcete vstupenku do soudní budovy a do soudní síně? Američané jsou odpovědní za bezpečnost kolem paláce spravedlnosti v paláci i v soudní síni. Chcete si zakouřit? Američané vám dodají týdně za 27 korun 50 halířů 200 cigaret a 10 krabiček zápalek týdně. Stejné svým jako spojeneckým zástupcům. Vnější dojem je, že Američané zaplavili nejen Norimberg, ale celý proces. Jejich vojenská policie je odpovědna za bezpečnostní opatření a za bezpečnost obžalovaných. Opatření jsou velmi přísná. Američané hlídají obžalované v soudní síti. Na místech novinářů převládají americké uniformy válečných dopisovatelů. Uniformy britských dopisovatelů se tu téměř ztrácejí. Tento dojem, pokud jde o novináře, je poněkud zkreslen. Početné zastoupení mají dopisovatelé francouzští a ti nosí, tak jako francouzská armáda, americké uniformy. Mezi novináři je jen několik málo sovětských dopisovatelů. Dnes však přijela početná skupina do tábora tisku, jenž je umístěn v zámku výrobce tušek Fábera v obci Stein nedaleko Norimberka. Přijdou poprvé do soudní síně zítra. Jsou to zástupci všech hlavních sovětských listů a rozhlasu. Kromě novinářů přijeli i spisovatelé, fotografové a filmaři. Jsou tu spisovatelé Vsevolod Ivanov, Vsevolod Višněvský, básník Semjon Kirisanov. Višněvský a Kirisanov byli v Praze. Kirisanov recitoval své básně v Lucerně. Přiletěli z Moskvy přes Berlín. Sedí v jídelně Fáberova zámku a v hale ozdobené muchovými ukradenými obrazy. Dostávají poukázky na povolení ke vstupu do soudní budovy, poukázky do armádního obchodu PX, tedy Post Exchange, kde dostanou cigarety a čokoládu i denní potřeby. Kromě toho si rozdělují sedadla v soudní síni. Byla pro ně totiž předem rezervována, přesto však jejich čísla byla rezolutně, ale bez úspěchu,
žádána dopisovateli jiných států. Jsou to sedadla v předních řadách hodně vpravo. Odtud je dokonalý pohled na lavici obžalovaných. Ani voják, stojící před Göringem, nevadí pohledu. Další novináři a spisovatelé, filmaři a fotografové přijedou v několika dnech. Pro vnější dojem nerozhodují při Mezinárodním vojenském soudu jen spisovatelé a filmaři. Mezi nimi je filmový režisér, laureát Stalinovy ceny, režisér Carmen. Rozhodují vojáci. Přiletěli z Berlína i sovětští vojáci. 95 krasnoarmějců budou stát před hlavními vchody do paláce spravedlnosti a držet střídavě stráž s Američany, Brity a Francouzi. Nevím, jak to bylo přesně u vás doma. Pro nás ve Velké Británii bylo vrcholnou představou v mezinárodních věcech, že stráž nad těmi, kteří ohrožují mír světa, budou stát všichni spojenci a stráž nad vlastními věcmi naši vojáci. Pátek 23. listopadu. Půtka o dokumenty. Čtvrtý den norimberského procesu byl zahájen obhajobou. Keitelův obhájce popíral správnost schématu naznačujícího orgány říšské vlády, která má být soudem prohlášena za organizaci zločineckou. Tvrdil, že Keitel nebyl nikdy říšským ministrem, že se Rada obrany říše nikdy neustavila, právě tak jako tajná státní rada. Předseda upozornil obhájce, že nemusí proti dokumentům podávat námitky, ani si je vyhrazovat v tomto stadiu procesu, že jim bude dovoleno kritizovat dokumenty a tvrzení žaloby i v průběhu pozdějším. Obhájce Frankův ostře vytýkal obžalobě, že přichází s dokumenty, které nejsou uvedeny v seznamu, jenž byl obhajobě dán. A obhájce Sauklův se zase vrátil k otázce výkladu odborných termínů v anglických překladech dokumentů. Vůbec dnešní zasedání se obrátilo při každé příležitosti k otázce dokumentů. Sám předseda soudu si vyžadoval na obhajobě změny v překládání svazku dokumentů, žádal přesnější udání citovaného místa, aby mohl lépe vývody sledovat. Přerušil obžalobu dvakrát uprostřed čtení dokumentů a žádal, aby čtení těchto dokumentů nebylo dokončeno, protože účel, k němuž byl dokument nabídnut, byl zřejmě již z přečteného. Dopoledne toho dne, jehož věcný obsah byl závažný a bohatý, rozstřídilo se v řadu formálních zápletek, rozhodnutí a vysvětlování. Ale obžaloba přece jen pokročila ve svém těžkém úkolu ukázat, že všechno, co nacistická strana dělala, všechna její opatření, teorie, organizace, každá její činnost směřovala přes totalitární ovládnutí Německa pomocí propagandy, výchovy, cenzury, čistek, terorismu, politického intrikářství a bezohlednosti k jedinému cíli – útočné válce. Göring a Schacht jsou nejčastěji jmenováni, když obžaloba dospěla k vylíčení velmi důležité úlohy, kterou hráli průmyslníci a koncerny. Nacisté s nimi a jejich pomocí vybudovali německé hospodářství v největší moc, která kdy k válečným účelům byla v dobách míru vybudována. A toto hospodářství, jehož cílem byla soběstačnost, stálo za armádou, jež byla největší vojenskou mocí, která kdy byla v míru vybudována. Nebyl nacisty udělán krok, který by nebyl předem plánován pro válku. Válka byla smyslem jejich činnosti, vůdcem jejich organizace a nadějí na moc a prospěch těch, kteří stáli v pozadí průmyslu a armády. Záplava dokumentů.
Proces se ke konci týdne, němž byl zahájen, zahltil papírem. Dokument za dokumentem, svazek dokladu za svazkem kupili se na stolech před soudci, žalobci a na kolenou novinářů. Za dva poslední dny nám bylo naskládáno kolem 3 kil dokumentů. A to jsou jen ty, které byly pokládány za takové, že se bez nich tisk nemůže obejít. Pracovna v tiskovém táboře umístěném v zámku Tuškaře Fábera nedaleko Norimborku je dnes plná. A každý novinář zápasí s hromadou dokumentů, rozmnožených cyklostylem v angličtině. Není to jen popsaný papír. Dokument za dokumentem musíte projít, chcete-li vniknout do obrovského díla, které na sebe se vzala obžaloba USA, aby dokázala, že nacisté ve všem svém jednání měli od počátku jeden cíl – útočnou válku. Jinými slovy, obžaloba se pokouší do několika dnů věnovaných té části obžaloby, níž jde o nacistické spiknutí a zločiny proti míru, vtěsnat 20 let německé politiky. A nejen politiky v úzkém slova smyslu. Obžaloba dokazuje, že přípravy směřovaly k válce totálně, jež předpokládala ovládnutí všech odvětví německého života a rozboření státního a morálního života států jiný. Není tedy oboru života, v němž by se nacistické přípravy nebyly projevovaly. A o všech těchto zjevech se hlavní žalobce za USA Jackson se svými spolupracovníky snažil podat přesvědčivý důkaz. Vlastní německý dokument. Soud už při 4. dnu norimberského procesu musel část jednání věnovat technickým otázkám souvisejícím se záplavou dokumentů, aby se v ní vůbec neutopil. Vyžádal si na obžalobě, aby mu je předkládala tak, aby do nich mohl nahlížet v době, kdy se žalobce na ně odvolává a aby citáty z nich byly místně přesně určeny. Obhajoba pak přinesla řadu stížností technických, jazykových i kousavých, využivší skutečnosti, že tápal i soud, zmaten množstvím dokumentů, citovaných v řečech žalobců. A vymohla si, že jí budou, a to každému obhájci, dodávány fotografické snímky dokumentů, zatímco soud dostane dokumenty v autorizovaných překladech. Soud pak sezval obhajovu a obžalobu na schůzku, v níž mají mít vyřešeny technické otázky týkající se dokladů. Proto soud v sobotu dopoledne nezasedal. Připravuje se druhý proces s hlavními viníky. Hlavní žalobce za Francii, François de Menton, podal večer novinářům výklad o francouzské účasti na obžalobě. Francii byla svěřena část týkající se válečných zločinů Německa v západní Evropě, to je na západ od čáry vedené od severu k jihu středem Berlína. Francouzská obžaloba má v úmyslu povolat z každé země, za níž mluví, jednoho svědka. Přirozeně, že projeví francouzská obžaloba své názory na spiknutí proti míru, jeho jménem Spojených národů žalují Spojené státy severoamerické. Hlavní žalobce za Francii promluvil pak o důležité části německého života, umožňující do značné míry vzrůst a sílu válečného německého zdroje, o vině těžkého průmyslu. Francie se snažila, aby současně se souzenými zločinci byli nyní souzeni i představitelé německého průmyslu. Gustav Krupp měl být na lavici obžalovaných a byl také žalován. Protože však je tak nemocen, že ani tělesně, ani duševně není schopen účastnit se procesu, rozhodl soud, že souzen nebude. Francouzská delegace pak navrhovala, aby byl souzen pro ty též zločiny Krupův syn. Hlavní žalobci všech 4 států se shodli v tom, že Alfred Krupp má být obžalován
jako hlavní zločinec válečný. Nemohl však být vzat do vazby. Nemohl být však vzat do počtu zločinců nyní souzených, protože by se bylo podstatně oddálilo zahájení procesu. Kromě toho není sám z kruhů průmyslnických. Je řada těch průmyslových magnátů, jichž zločinná úloha, jak při přípravě války, tak v dalším jejím vedení, může být prokázána dokumenty přesvědčujícími. Hlavní žalobci všech států se proto shodli v tom, že souzení průmyslníků bude věnován zvláštní proces. Francie doufá, že svou část obžaloby vypracuje do 3 týdnů. Ostatní budou také pravděpodobně připraveni tak, aby brzo po skončení procesu Norimberského mohl být zahájen proces proti viníkům nejchladnokrevnějším. Gustav Krupp pravděpodobně nebude souzen ani v procesu druhém, protože se sotva změní jeho zdravotní stav. Z norimberských dokumentů. Případ Barbarossa. Tajný dokument vydaný Hitlerovým hlavním stanem 18. prosince 1940 a předložený obžalobou v Norimberce, praví mezi jiným. Německá branná moc musí být připravena zdrtit sovětské Rusko ještě před koncem války proti Anglii rychlým tažením. Přípravy, vyžadující více času, musí začít i hned. Nestalo-li se tak dosud a musí být skončeny k 15. květnu 1941. Nastane-li příležitost, nařídím soustředění vojska pro útok proti Sovětskému svazu 8 týdnů před zamýšlením začátkem operací. Hitler k vrchním velitelům branné moci 22. srpna 1939. Naše síla je v naší rychlosti a brutalitě. Džingis Chán dal pobít miliony žen a dětí podle své vůle s lehkým srdcem. Dějiny v něm vidí dnes jen velikého budovatele říše. Nezáleží na tom, co si o mně myslí slabá západní civilizace. Dal jsem rozkaz a chci, aby byl zastřelen každý, kdo pronese třeba jen jedno slovo kriticismu o tom, že cílem této války není, aby bylo dosaženo určité linie, ale že spočívá ve fyzickém zničení odpůrce. Proto jsem zatím poslal na východ jen Totenkopf divize s rozkazem, aby bez slitování a milosti pobíjeli všechny muže, ženy a děti polské rasy nebo jazyka. Jen tímto způsobem získáme životní prostor, který potřebujeme. Kdo ještě dnes mluví o vyhlazení Arménců? Viděl jsem ubohé červy Daladiera a Chamberlaina v Mnichově. Budou příliš zbabělí, než aby se odvážili útoku. Nepůjdou dále, nežli k blokádě. A kromě toho, pánové, v Rusku se stane právě to, co jsem udělal v Polsku. Po Stalinově smrti je vážně nemocen, rozdrtíme Sovětský svaz. Himmlerův záznam o rozhovoru s generálem Oshimo, japonským velvyslancem v Berlíně 31. ledna 1939. Oshimovi se až dosud podařilo poslat přes kavkazské hranice 10 Rusů s pumami. Tito Rusové měli za úkol zavraždit Stalina. Jistý počet dalších Rusů, které poslal přes hranice, byl postřílen při jejich přechodu. Ze zápisu o tajné konferenci v berlínském ministerstvu letectví 14. září 1938. Sudet musí být hospodářsky všemožně využito. Generál první maršálek Göring počítá s úplnou průmyslovou asimilací Slovenska. Čechy a Slovensko se mají stát německými vazaly. Vše, co je možno, musí být odvezeno. Stavba Odersko-Dunajského kanálu má být uspíšena. Vrtání pro olej a rudu má být na Slovensku vedeno zejména státním sekretářem Keplerem. Hitler 22. srpna 1939 velícím generálům.
V Anglii ve skutečnosti neprovádějí zbrojení, to je jen propaganda. Způsobilo mnoho škody, že několik nesouhlasících Němců řeklo a napsalo Angličanům po řešení české otázky. Vůdce to dokázal, protože vy jste ztratili své nervy, protože jste kapitulovali příliš brzy. To vysvětluje nynější jejich válku propagandou. A to je jen jeden prvek této války nervů. Ukazovat vzrůst zbrojení. A v téže dal řeči Hitler řekl, mám jen strach, aby v poslední chvíli nějaký Schweinhund neudělal návrh na zprostředkování. Vážení posluchači, v příští části si přečteme, co se začalo dít druhý týden procesu.